Teď vám předvedu nejdůležitější štětce pro osobní líčení. Začneme se štětcem na make-up. Kulatý štětec jako tenhle nám pomůže dostat se do těch nejmenších částí obličeje. Potom máme štětec na korektor, se kterým se můžeme dostat blízko oka. Do malých záhybů kolem nosu. Také lokálně na menší nerovnosti na kůži. Dále máme štětec na pudr. Dalším štětcem je skosený štětec na tvářenku a na bronze. Dalším důležitým štětcem je spirálka na česání obočí a řas. Skosený malý štěteček používáme na obočí a také na linky. Dalším pomocníkem je malý štěteček na gelové linky. Na oční stíny používáme kulatý štěteček, takzvaný blender. Dalším štětečkem je plochý štěteček na stíny, který používáme na spodní víčko. A jako poslední je plochý štěteček na nanášení rtěnky. Takže tady máme nejdůležitější štětce pro osobní líčení.